Tak zdravím skútraře v nové sezóně 2026. Dneska první výšťka s NMAXem. Všechno v pohodě. Baterku jsem včera nabil doma. A jediný, co mě mrzí, nebo jediný takový defekt, je to, že mi neustále bliká kontrolka klíče. Takže musím říct, že první jízda je taková dost rozpačitá, trošku se bojím toho problému, NMAXa jsem radši nechal nahozenýho a neustále je tam ten blikající klíček. Kruh kolem Českých Budějovic se sice vydařil počasím, ale trošku mi starost dělala blikající kontrolka klíče, což je, jo, teď to ani nezapnu už. Dokonce jsem měl jednu pauzu a měl jsem i obavu, abych vůbec ten Maxe zpátky nastartoval, takže předpokládám, že to bude asi vybitý bez klíček. My zkusíme vyměnit baterku a uvidíme. Musím říct, že se jelo dneska jinak moc hezky. Jenom škoda, že prostě jsem neměl tu potřebnou jistotu, protože na mě furt blikal ten bezklíček na displeji. Takže to je jediná kaňka, ale místa má ještě pořád štěrk a kamínky po zimě, ale jinak počasí teda opravdu přeje. Takže mějte se pěkně a zase někdy na viděnou.